Nož tedy, dobré dopoledne, vážení přátelé. Zdravím vás, vítám vás u tohoto salami pořádného speciálního vysílání od Buzického rybníka Úplotné, ale fouká nám tady vítr zase jako blázen, to znamená, že mikrofon asi bude... Ne, nemám ponožku. Jo, chtělo by to, jak si, ale vítr je docela silný, takže nevím, jako co všechno bude slyšet a nebude slyšet, asi uslyšíte hlavně jo, a tak dál, asi poznáte za chvíli. A vítr docela sílí, já doufám, že nepřijde nějaký hurika nebo výkřice, což asi ne. Nicméně, toto je rybník, je krásná, ale teď prvkuje hodně, že jsem se za čepici. Co mám dělat? Jako je zima, už je zima, můžu vidět, že je podzim. Dneska je 31. října. A je tu docela teda zima a vítr a studený vítr fouká a všechny ryby nám to odnese pryč. Každopádně tohle se vidělo v té rybníka Buzický Úplatné. Nám trvalo, než jsme jaksi našli tu správnou cestu, ale nebylo to zase tak úplně složité. Nicméně, asi budu do toho řvát, abyste mě slyšeli. Lovilo se už včera, nazdar všichni, lovilo se už včera, dneska se pokračuje, dneska už je druhý den výlovu a vzhledem tomu, že je pracovní den a včera byl taky pracovní den, tak se docela divím, jakože to vůbec někdo je. Rybáři teda ještě dolovují zbytek, mají tady ještě nějaké ryby k vytažení. Je krásný rybníček. Jo, tamhle hráz, tady vlastně to všechno, jak si pochází tady krmidlo na ryby, kterým se hází. A jak si rybník je samozřejmě vypuštěný, protože jinak by se nedal vylovit, takže se nedejte případně. Jsem přímo na hrázi. Má se tu konat i nějaký slavnostní program, zajímavostí, jak si tady toho bylo, že když jsem hledal nějaký program, který bude, tak jsem nenašel prakticky nic, jen to, že dnes a včera se loví a že kolem mají být nějaká, jako nějaký koncert a nějaký další věci, ale trošku pochybuju, protože na konci té hráze tam jsou asi 4 stánky s občerstvením a u nich není nikdo, což se jako nedivím, protože prostě lidi jsou v práci, podle mě, no, nechci úplně se hádat. No. Poslechněte si chvilku šumění větru a pojďme zase tady. Já se tím uhřel. Koukám se. Hradskové holubci, jak si šerou, podívejte se, hledají zbylé rybičky, které tam někde ještě zůstaly, chudáci uvízly, jo. Takový romantický pohled. Škoda, že se trošku smrdě to bahno, teda. Je cítit to bahno. Hele, chvilku vítr nefouká. Nazdar. Dhu. Čau Dave, nazdar. Takže prosím vás, Buzický rybník, jo? Zde hráz teda rybníka, ještě jednou, jo? Zde rybník jako takový, tam jde hráz, tady jako vytekla ta voda, jo? Tam je pán, který mlátí klackem do vody, aby splašil ryby, aby ty ryby se nahnaly všechny. O, teď jí dal jednu po hlavě. Dej, co pro to? Jo? Snaží se nahnat ty ryby, jak si tam k tomu vylovovacímu pásmu, kde potom rybáři budou ty zbylé ryby zase jako pěkně tahat ven, protože žádná ryba nesmí zůstat ve vodě. Teda chci říct, jako, že nesmí zůstat ve rybnice. Jo, fakt fouká. Dneska to máte úplně zážitek se vším všudy, dneska to bude s foukacím. Pán zjevně je unaven trošku. Hlavně když jsem šel kolem, na té pramici měl připravenou nějakou svačinu, kde jsem měl tam asi termosku s nějakým pitím. A tu termosku teď nevidím, buď mu spadla do vody, anebo ji zkonzumoval. Nebo mi někdo vzal, což je nepravděpodobné, protože tam nikde jiný kromě ní není. To je podle mě nejmladší rybář, kterého vyhnali ven. Zas nedělá se to proto, aby umlátil ty ryby klackem. Dělá se to kvůli tomu, aby ty ryby nahnal na výlov. No to nevadí, tak hele. Se tady přehodím. Ona nám to vydrží, na tu hodinku nám to vystačí, jo. Zde si po hrázi jede autíčko s přívěsem, které neveze nic. Já se budu podívat blíže tam k tomu, co se tam odehrává. Nazdar, že to bylo dnes nové, ráno jsem nebol, to se dá určitě dohledat. Dneska je 31. října, jestli se nepletu. Svátek má Štěpánka. Dneska slavíme nějaké ty, dneska je světový den architektury nebo něčeho takového, taky světový den. Zapomněl jsem čeho. To, když by tu někdo byl, tak si vzpomene, jo. Tak, ale já teďka se musím soustředit na něco jiného. Vidíte, návštěvnost je velmi skromná. Jsou tady hlavně ta rybáři.
si budu vzpomenout, co bylo dneska novýho, já jsem to zapomněl cestou sem, že jsme se bavili o různých věcech, tak se mi to lehce překrylo, protože jsem zase načerpal spoustu nových věcí a informací. A budu se muset vybavit a vzpomenout, o čem jsme se to vlastně ráno bavili, jak se vypadá tak rychle. Ale to je ono, to je ta termoska asi. Tak si dali sem. Tak, tam vidíte, že už očekávají, jak si rybáři, aby mohli začít tahat ty ryby z vody, nicméně teda až ty ryby tam doplujou. Vidíte před tím pánem, jak se vaří ta voda, to jsou právě ty ryby, které... A tam ještě taky za ním. Pán se snaží pomocí lodě oddělit od přítoku, aby se nevraceli zpátky. Což se moc nepovedlo, protože za ním, jak si ty ryby, taky ještě pořád plandají. Ale ne. Práce, že? Taky bych byl unaven. A to jsem unavený, jenom se na to dívám. No nic, ne. Popojdeme si dál nebo blíž. Jinak hlídá to tu Cobra Security. Že už to jako zatahujou, už to tam postupně přitahujou směrem k automobilu, které potom vyloví ty ryby ven. Kde jsou ty kapří hranolky? Už jsou někde schované. Jsou tady asi tři stánky, jsem tam viděl dole na louce. To se pak zajdeme podívat. Ale hlavně fouká vítr docela jako brutálně. Ale čtvrtý pomocník s klackem. Dneska to je klackovaná. Jsme klackovanou štětost. No, nepad se vrací s lodičkou. Ale za mnou pan šudal u stromu, to vám ukazovat nebudu. Capria ryba, ano. Děkuji, robote, jsi velice inteligentní. Tak, tam vzadu je výjezd z rybníka. Když se někdy přijeli autem, tak můžete jako vjet dolů a můžete samozřejmě vjet nahoru. Hlavně ty auta jsou tady právě, aby to mohli jako vyvést. Jo. Jinak rybník je samozřejmě vypuštěný, takhle nevypadá standardně. Tak by vás to nezmátlo. Tak, pojď to se dál. Je to tady lehce skromnější než je například v Putimi, ale to bude dáno tím, že v Putimi je to zaprvé velká akce, to se to koná většinou v sobotu. Kdy, jak se je volno a lidi můžou, jo? Dneska jsou prostě lidi podle mě v práci z většiny. Lidi jsou z většiny v práci a tím pádem je to takové jako skromnější. A navíc je to druhý den výlovu, včera byl první den a už většinu věcí, většinu ryb podle mě vylovili. Dneska už jsou tady zbytky. Tady to můžete vidět hejnokachem, které se jaksi zpovzdálí sleduje a dívá na to, co lidé těm rybám vlastně dělají s těmi klacky. Drží se poctivé vzdálenosti. Nedivím se jim, být kachna taky se drží poctivé vzdálenosti. Zvláště když slyším ty legendy o tom, co lidé s kachnami provádějí. Kapříky. O, viděl jsem létajícího kapra. Jsem zde, nazdarky lepoté. Fouká hodně, takže nevím, jako, jak moc bude slyšet. Musíte vymyslet něco na ten mikrofon. Vůbec netuším, co? Na tu díru v tom telefonu se velice těžko něco nasazuje. Pokožku. Pokožku asi ne a ponožku taky ne, protože bych nic neviděl. Ale ne. Někdo mi volá, pardon, teďka nemůžu. Ponožku, vím. Teďka mi někdo, ale prostě já tam mám simku z telefonu. Já teď nemůžu brát to hovory, budu muset vydržet chvíli, muset zavolat pozdějíc. Občas mi možná někdo, malou ponožku, to stejně nepomůže, ne? Jako jaký jsem tam. Jako tak nebudu vidět čas a nebudu moc ovládat jaksi část streamu, když jsem nasadím ponožku, je malou. Neumím si to představit zatím. Že už to nahání k vylovovacímu místu. Tady panu si připravuje svůj podběrač. Já se posunu taky tamhle tím směrem. Extrémní
mikrofon, to jsem zkoušel a žádný mi s tím nefungoval. Týden. Zkoušel jsem externí mikrofon a jakýkoliv jsem k tomu připojil, tak ani jeden nefungoval. Nevím, jestli dělám něco špatně nebo ne, a měl jsem asi 3 a ani jeden nepřenášel zvuk. Takže nevím. A zkoušel jsem to na více zařízeních a ani jeden mi nefungoval na žádném zařízení. Můžete mi vytipovat něco, co bude opravdu fungovat. Tak, nakladací pracoviště. Kachny už se nám začínají shromažďovat kolem nakladacího pracoviště. A vidíte to auto s tím výtahem a potom ty ryby jezdí výtahem, když tady přeberou, protože první fáze je, že tam, jak je to žlábek, tak tam se ty ryby třídí a tam se dělí a oni si je rozhazují do jednotlivých kádí podle toho, jestli to je kapr, vyžle, vyza teda, nebo já nevím, co tady mají vůbec. Kapr, okoun, cejn, sumec, štika, jeseter, nevím, co tady mají za ryby. Mají tady spoustu ryb, jo. Ta firma tady, co to pěstuje nebo chová, já nevím, ryby se pěstují nebo chovají, se jmenuje Blatenská ryba. A je to kvůli tomu, že tamhle vzadu je Blatná, Blatná je tamhle tím směrem. Už zase fouká, Blatná je tamhle tím směrem, jo. A jsme tady kousek od Blatné, jsme tak asi 10 km, možná ani ne, od Blatné, která ještě je vyhlášenou rybářskou oblastí. Teďka fascinuje, že ten telefon se jako vybíjí, což by neměl, protože já mám zapojený v té powerbance, což zcela zjevně asi úplně nejsem schopen učit, jak to funguje. Jo? Možná je to tím, že je zima. A teď je otázka, jestli do telefonu prospívá zima nebo teplo. Možná prospívá nějaké normální počasí. Tohle to není normální počasí, protože mě mrzne ruka. Musíme to přehodit. Tak. Na hrázi rybníka buzického. Tak, rybičky se vám schronila žijou tady k vylovovacímu místu. Lidé na pramici se již připravují. Tamhle bouchači. Mám mi telefon, já teď nemůžu ale to vzít. Co mám dělat, když můžete jí brát telefon? Panovi, budu muset zavolat později. Ryby se chovají, nepěstují. OK, dobře, jestli doma chováte ryby v náručí. A třeba rostliny se taky pěstují nebo chovají? Hlavně tadyhle to je asi jano. Jo, počkej, to jsou nádoby, já myslím, že to je válec. Já myslím, že to je něco podobně, jako když se válcují silnice. Ale ne, to jsou taky nádoby. To jsou taky nádoby na ryby. Já myslím, že to je něco jako parní válec. Až pak jsem si všiml, že to je na vozíku a je to připojeno za autem. Tak, pěstování se obvykle vztahuje k rostlinám, zatímco chov k živočichům, jako jsou ryby. OK, to dává smysl. To dává smysl. Takže když chováte malé dítě, tak vlastně to je proto, že to je živočich. Kdyby to byla rostlina, třeba malý řeřicha, tak se pěstuje. Dobře, dobré vědět. Díky ChatGPT. Pořádku, pořádku. Řekněme, že jsem schopný akceptovat i ChatGPT v těchto věcech. Je to nějaký znalec aut, je to Dodge. Který? Ten, co tam stojí dole. Je tam napsáno Blatenská ryba a nevím, co to je. Ne, to je Toyota, podle mě. Podle znaků bych tipnul. Tohle fouká fakt nepříjemně, to je na hrázi. Tak, lidé už se shromáždili kolem ryb, aspoň z jedné strany. Nahání, tamhle vzadu za autem, už taky to pokračuje. Já si asi zvolím jiný úhel, abych lépe viděl, protože kachny ucítili svoji šanci, kachny ucítili příležitost, na druhé straně taky tam nahání ryby ještě z druhé strany, takže kachny možná z jedné strany cítí ohrožení a z druhé strany cítí příležitost, jak se zúčastnit rybolovu. velice nenápadně. Co je tohle zarost u pejska? To je pejsek ušatý. Tak. Toyota, super, rád se stalo. Tak, tamhle už je nějaká díra s kaprama. Počkejte, já to přiblížím. Víš za něma do vody? No, vlastně, no, to víš, že jo. To je asi nějaký výtok, do kterého, když ta ryba spadne, tak už neuteče. Si myslím.
tak tam nechoď, vole. Občas ty hlášky tady, co dostanou jako po větru, tak jsou docela jako vtipný. Mě vždycky zajímalo třeba, jestli je tam někde hlubší místo, tak když někdo takhle jako chodí, jestli třeba tam nezapadne třeba po pás nebo... Ale už platí kachny. Jestli tam někdo nezapadne třeba po pás nebo po hlavu, že by pak jako museli tahat ven. Tam už zatahují síť, tak já se ještě přesunu kousek. Vezmu to z druhé strany, tady zatím jako kachny a ryby a tak dál. Pejsek. Tak, hele. Tamhle jsou dole čapíci, takzvaní, to jsou ti lidé, kteří jaksi pomocí těch podběráků čapou ty zbytky, které proplujou, to jsou ty malí čudly a ty různý prostě rybičky, jsou tam schované dole u výtoku. Nicméně zde. Dobrý den. Já se mezi vás takhle napasuju, to je nenápadně. Nechci vás rozdělit, jako nevím, jestli jste jako... Ne. Pak jsem nespůsobil nějakou kolizi. Abych vás jako právě... Ne, tak, kachny stále nenápadně číhají, tamhle dole už nám loví kapry z díry. Já rád bych spadl dolů. Máš podběrák, když taky pro rybičku, jako dobrý, no, ale úplně teď jsem asi vybaven externě. O, pan vylez z budky. Co to je za budku? Nějaká rybářská budka. Pan vystrčil hlavu z budky. Ale ta voda nějak byla, ne? Ten musel jenom ty kapři. Kde je ta voda? Kam zmizela voda? O, teď vrací ryby zpátky do vody. On je pan vyhazuje ven. Který pan vystrčil něco jiné, ale už! Kdy jsi nazdar. Přesně, ryba na bříži. Jo takhle, ten tam asi nemají bejt teda, to asi jako se pochopil, že tam bejt nemá a oni vrací zpátky do vody. To dobře organizuje, říká, že by tam byli další pomoc. Říká tam prostě správně. Krásný počasí, já vím, no krásně. A kde je takové to podzimní počasí, to výlovové? Já oni tam mají příš pod tím. A pomocníci přišli, dobrý. Ryba se vrátí zpátky do vody. Vy si pak koupíte a dáte si ji k Vánocu. Jedou s autem tady, tam jde auto značky Tatra. Kapra nežeru, kapra se žere tebe, když ho nesníš. Ono už jde pryč. Já jsem se otočil kolem dokola, tak jste to viděli kompletně. Kdybych dal takhle tu ruku tady kolem toho, ten rukáv, kolem toho mikrofonu, že by to bylo lepší. No uvidíme, no. Možná to nepomůže. Ale ne, pan otevřel okýnko, dobrý, že zavřel. A teď je tam zase voda, jak to, že tam je voda, chvíli tam není voda? Protože před chvílí tam byla vidět tam bříž a žádná voda, teď už tam zase voda vidět je. Jak to funguje? Se mě to pryč. Teď nevím, jaký je zvuk, když to mám takhle ten rukáv. Já tam mám jako doslova rukáv kolem té díry s tím mikrofonem a nevím, jestli je jako lepší nebo ne. A pak si poslechnu. Tak, už se vám chystá výtah, za chvilku se tam to může vytahovat. Vidíte, síť už se zatahuje. A vidíte, to neodneslo do půlky rybníka. No právě, pak by vylovili mě, ano. Naštěstí kolem sebe mám různé lidi, kteří by mě zachránili určitě.
spolehám na lidskou, jsou vztažnost. Jsou náležitost, soucítění, nevím, co to je. Počkat, tam už vhazujou nějaký ryby do těch, tam už nenápadně vhazujou něco. Toto auta. Nenápadně už vhazujou ryby do auta. Tak, vážení přátelé, zátah je ještě měř připraven. Lidé tam stojí po pás v bahně. A za chvíli to vypukne. Je to taková ta hra, rybičky, rybáři jedou. A vaším cílem je, jako ryby, tak zůstat mimo síť, aby vás nevylovili. Protože když vydržíte dostatečně dlouho, tak poté ta voda začne zase jako přibývat a napouštět se a vy přežijete další ročník výlovu. Mrzne mi ruka. Zatavujou i tady kolem. Že kdybych před ten mikrofon nalepil takovou jako zábranu, že by ten vítr foukal kolem. Zase nepomohlo. To záleží, z jaký strany by foukalo. Kdyby ze předu, tak by to asi pomohlo, kdyby ze zadu, to by to bylo horší. Tak to asi ne, to moje myšlenka hned si ji zavrhl. Tak, rybáři už nám to zatajou, tam to, už nám to vidíte, zahušťuje. Ryby už se začínají mačkat na sebe, začínají se naposledně zahřívat jedna o druhou, za chvíli se začne z vody kouřit, až se začne z vody pářit. Je připraven výlov k vylovení. Teda ryby jsou připraveny k vylovení. Za chvíli se ryby projedou výtahem. Auto startuje. Pojet podle potřeby. A? Sumec na první bedně. Oni tam mají sumce. Ale pan organizátor. Tak. Takhle na to. Chceme vidět slunce. Pojíždí, se připravuje, hvězdu do vody. Kdyby vám ten vítr rval uši, tak si stumte zvuk, aspoň neuslyšíte mě. Link. No, ale takhle nevidíme ty ryby. Se musíme přesunout na jiný úhel. To je moc. Ne. Dvojka. Už. Juhu. Jsme tam. Dobrý větrný den, je velmi větrný den, zvláště tady na hrázi rybníka. Rybník, který se jmenuje Buzický, je tady u Blatné a je to jeden z posledních výlovů letos. Blatenská ryba již pomalu končí. Teda jako ne, že by končila ryba, jako že končí výlovy. Nebo tím, že téměř vyloveno. Tak, hele, a teď já asi to vezmu kousek zpátky a zkusím se to podívat tamhle z druhé strany přívěsu, jo. Vydržte, já to obejdu. Tady přívěs a tadyhle díra, než tam pán bude, počkejte, já to se možná zkusím. A tady to možná vidět něco lépe.
A možná ještě o malinko lépe to bude vidět, když pak vlezu dolů. Já ne dolů, jako... Musím nespadnout nikam. Tak. Jsem zde, jsem na pracovišti, na místě. A jdem, rozjeďte tu show, milí rybáři. Připraveni na zátah. Hrad je kde? Hrad je... nevím. To nevidím aktuálně. Každopádně tamhle tím směrem je Blatná. Tamhle někde vzadu je Blatná. A tam je zámek. Ale někde tady určitě bude Buzický hrad. Podle mě tady někde je okolí. Ale auto zastavilo. Nechceš jim pomoct? Jako chtěl bych, ale asi by to nedopadlo dobře. Myslím, že bych spíše uškodil. Tak, připraveni. Ona se tam vaří, kapři tam již skáčou sem a tam. Jednotlivci jsou již umisťováni do jednotlivých nádrží. Už to začíná. To je nejlepší, tam ten pan v té budce, jak vykukuje. Ten to všechno kontroluje z dálky. Má totiž na starosti kapru. Nebo mi stačil detailní záběr na to, co tam dělají. Můžeme to přiblížit, nevím, jak to pak bude vypadat. Ono jako s přiblížením se zhoršuje kvalita obrazu. Nazdar, bueno. Jako oni ještě nic nedělají, oni se ještě připravují, zatím jsou ještě teprve ve fázi příprav. Já spíš obavy z toho, aby mě neufoukli to někam. Jak se jako všichni pleskají, přesně tak, ano. Já diskuze o tom, do které kapry je, do které bedný kapr půjde. Kam je letos dáme. Kachny mezi tím jako proplouvají kolem, zatím se snaží zorganizovat a najít si nějaké malé rybičky. Tohle podhrází, zatím čapuci chytají zbylé, přibylé rybičky. Policista tam vzadu hlídá, aby někdo neodnesl kapra neoprávněně. Zde je další dva, Cobra Security, kteří hlídají celý tady komplex. Žádný ten závěr, by s ním udělal rozhodu v práci. To bych mohl, tož. Nebo s rybama. Jak se cítíte, co by ryba, která šla vytahována z vody? A první várka kapříků již nám vyjíždí ven. Již se nám začíná, už se to sype. Tak nastává přebírání, nastává odhazování, malý kapři jezdí po... Ha, jezdí výtahem dolů. Zimle, jak to třídí? Podle čeho to třídí? Jako velká ryba, malá ryba, střední ryba? To jsem nikdy nepochopil, jak to dělají. Ale jich tam dost teda. Nebo třídí kapry od plev. A nejlepší moment je, když ryby vyjedou výtahem. Podle toho, jak moc se sebou pleská. Jo takhle, jakože dělí ryby, které jsou velmi živé, od ryb, které jsou spíše takové jako přiblblé, jo. A teď jenom hodí další várku. Takže třeba ryba, která pleská, nekouše. Teda, jakože to se říká o psech, ne? To je štěka, je vlastně. Ryba, která štěká. Co? Dobrý den. Se to nějak uspává v tom. A? Pan už si něco ukrát. Tak ne, nese to do... Ale, pane, kapete. Už máte vybráno. Ryby si dělí podle volebních preferencí. Myslí na ryby placaté a ryby... neplacaté. Páky na vánoční stůl, ty chytrý do tajné rozvědky, jo, takhle. To je docela... Jo, dobře. Chceš klíč?
jsou ty ryby, které se asi... takže ty hloupé, počká, nejde se říct, ať koupí ty chytrý, ať nekupuje ty hloupý. Mě tady skočila ven do vody, je zachráněná, neskočí na talíři. Otázka je, jestli nechytí znovu. Můj jsou to hloupové. Ale výtah a jedem. Juhu, juhu. To je největší zážitek v životě ryb, podle mě. Největší zážitek v životě kapra je svést se po této skluzavce a skočit v bedínce. Tento pán ty ryby nenápadně podle mě vrací zpátky do vody. Vždycky vybere ty, co zaplatili ten poplatek. A nenápadně je zase pustí zpátky do vody za to musí. To je moje teorie. Agenty bere bokem, zcela zjevně, ano. A už to jde. Tam vypadla další, ano. Podměr ryba, když je šikovná, umí se mu dobře házet, tak dokáže uniknout této lidské pasti. Juchu, tobogán. Je tam s nima jedna paní, to je to úplně na kraji a ta teď právě řekla, že to je kravina, ale nevím co. Pan jí nabral do síťky nohou, pšt, nesmějte se rybám. Transmission is unstable, to si děláš legraci, ne? Jakože, cože? Jakože vážně. Jakože vážně tady na hrázi rybníka. Děláš si legraci. A nebo mi došel neomezený internet od T-Mobile. Což nedává vůbec žádný smysl. Každopádně jsme klesli na 700 klobitů. Jestli vidíte kostičky místo ryb, nebo nevidíte vůbec nic, tak se omlouvám, ale nedokážu s tím vůbec nic udělat. Jsem na hrázi rybníka. Teď poznám, že to něco dělá nebo nedělá. Já to nepoznám teď vůbec, ne? Teď já nepoznám, jestli něco se vysílá nebo nevysílá. Já nemám kontrolní pracoviště. Doslova moje kontrolní pracoviště je, jste vy, který mi říkáte, co se děje nebo neděje. Takže mi teď tak napište, jak to vypadá, protože já teď nic nepoznám. Pokud mě neslyšíte, jak já si tady povídám něco pro sebe a vy vůbec jako nemusíte reagovat, že? No, nicméně, ale pouká. Já mu nejvším přepnu na natáčení na chvíli. A zbytek vám když tak jako dohraju. No, vzhledem k tomu, že od vás nemám žádnou komunikaci, tak předpokládám, že asi nic nefunguje. To je zase věc, tohle to, kdo to vymyslel. Ryby jezdí. No nic, ale dobrý, máme tady půl hodinu rybaření, tak až koupit ryby, celkem nic víc dalšího se tady neděje. Já to teď v tuhle chvíli asi tady zakončím, protože vůbec netuším, nemám žádnou zpětnou vazbu, telefon mi hlásí, že už asi možná nevysílám ani, je to celý nějaký pošahaný. Takže já to teď přepnu asi na natáčení, udělám tady krátké video, abych ji pak mohl nahrát. A uvidíme, jestli to bude, jo? Takže asi takhle, takže zatím asi zdá. Já nevím, co s tím, nemůžu dělat nic. Pojďme přepínám, čus, zatím čau. Zatím si užijte zbytek.